Zdravím vás, moje milí, k vám je, doufám, že jste v pohodě. Tak se podíváme, co nás čeká příští týden od 13. do 19. března. Toto video je druhý díl. Toto video je pro znamení od vah po ryby. Zeptám se, jak vám bude, co na vás čeká, jaká energie je na vás napojená, což může být kdokoliv. Může to být váš partner, manžel, přítel, ale i kamarádka, kolegyně, šéf nebo soused. Může to být i situace. A pak se podívám, jaká energie je ve vašem vztahu. A zase, jestli chcete vědět více, mít více informací o tom, co na vás čeká příští týden, tak se podívejte i na znamení, kde máte lunu, protože luna je o našich emocích. A než začnu, tak děkuju všem za to, že jste, že mi posíláte energii a že se díváte na mý videa. Takže děkuju moc za podporu a podíváme se, co čeká váhy. Takže míchám pro znamení váh. Takže váhy, jak vám bude příští týden? A jaká energie je na vás napojená? Váhy, vy tady říkáte, že chcete změnu, že víte, že na vás tady čeká něco lepšího. Máte takový taky pocit, tady říkáte, jako mám něco za sebou, něco jsem prožila, mám nějaké zkušenosti, mám nějaké znalosti. Hodně tady přemýšlíte o změně, co se týká v tom, co děláte. Jo? Ať je to vaše práce, ať je to vaše podnikání, ať je to vaše denní rutina. Já si myslím, že tam nastane změna. Ta změna je energetická, jako kdybyste říkali, já jsem čekala a teďka nastal čas, kdy té energie nějakého očekávání se posunujete pryč. Jo, říkáte, už na to nebudu čekat, už na tohle nebo na tuhle osobu nebo na tohle rozhodnutí už nebudu čekat, už jsem někde jinde, už začnu nějakým způsobem jednat. Jako byste si říkali poslední šance a potom jsem pryč. Nebude to jednoduchý, ta změna, jo? Nebude to jednoduchý, budete... Bude vás to stát hodně sil se posunout dál v tom životě. S takovým pocitem, tady je přetížení, jo? Jako kdyby vás něco nebo někdo přímo nutil do toho se posunout dopředu. Z té situace, v který jste, nebo z té pozice, který jste. Jo? Tady se posunujete k sobě, tady děláte nějaký, na konci týdne tady vidím, že děláte nějaký rozhodnutí, který mění vaši situaci velmi. Něco vám tady, na něco jste čekali a je to pro vás těžký akceptovat, že ty věci, na které jste čekali, se nestanou, že přijdou. Jedině, jak se ty věci stanou ve vašem životě, je tak, že vy se rozhodnete dát se do akce, jít si pro ně, uskutečnit je, ale vy jste ta síla, která se posunuje dopředu. Jo? Jak byste říkali, nejdřív jsem potřebuju ji posunout z bodu A do bodu B. Až budu v bodu B, tak můžu uskutečňovat to, na co jsem čekala.
Můžete tady odcházet a opouštět nějakou dohodu, nějaký kontrakt. Něco tady můžete odmítnout nebo přestávat dělat, co se týká vaší práce. Kdybyste v tom svým osobním životě si uvědomili, že tohle vám ta osoba nemůže dát, nemůže poskytnout, nemůžete to chtít po té vaší osobě. Je tady zvláštní posun z takový spíš do té energie dělání, jo? Spíš do té mužské energie. Já mám si tady někdo napojený, kdo říká, že potřebuje nějakou životní změnu. Že na něco přišel, že si něco uvědomil. Že něco nemůže. Něco není pro mě. Něco takhle nechci. Tady je takovej jako konflikt, ta osoba má v životě. Hádku, konflikt. Nechtěla to takovým způsobem, aby to dopadlo, ale jako nemá možnost. Jo. Není s vámi naladěná stejně energeticky. Necítí to takhle. Pokouší se po něco jiného, nějakým jiným způsobem něco řešit. Něco nemůže. Něco neumí. Vy to nějakým způsobem akceptujete, ta osoba se s tím pere. Jo? Ta osoba mi tady ukazuje jako zradila mě vlastní pýcha, zradilo mě vlastní ego. Já tady vidím, že jste jinde energeticky, neladí mi to tady, jo. Vy jste král, tady máte páže, který si prostě nedovede úplně se postavit samo za sebe. Jako kdyby ta osoba teďka přišla na něco, že vlastně chtěla vždycky úplně něco jiného, úplně zbytečně. Zvláštní. Vy jste v této energii, ale na ten vaši jako vzájemnou energii v tom vztahu, na tu energii toho vztahu je tady blázen, dva poháry, šest pohárů. Jako kdybyste si rozhodli dát tomu vztahu volnost. A říkali si tak jako, domluvíme se na tom, že ten vztah necháme běžet svou vlastní cestou, jo? Že to uvolníme, tu energii, že se odprostíme od toho očekávání jeden i druhý. Jo? Potom možná, když si řekneme jako nic jeden od druhého už neočekáváme, se něco stane. Tahle osoba tady má pořád nějaký pocit, že by mohla něco od vás, jako dostat nějakou jemnou energii od vás, ať je to cokoliv. Můžete být muž, nicméně tohle osoba pořád od vás očekává nějaké pochopení, nějaké polaskání, jo? Něco jemnějšího. Je taková nějaká spupná energie tady zde z téhle osoby.
Já bych sem tady mohli mít i konflikty i s někým daleko jako mladším, rozhodně jako duševně mladším. Co vám radí vyšší síla? Čtyři meče, pět mečů, deset mečů. Šest pohárů tady máte, no. Jak byste potřebovali si uvědomit, že ukončení takového přílišného analyzování a přemýšlení o této situaci, že to není zdravý pro vás, jo? Že byste to měli opustit, že byste opravdu se měli tak jako posunout do takového, pokud možno klidu, relaxace, odstoupit od tohohle vztahu. Já jsem spíš té, že ty kořeny tady jsou, ale nemůže to vyrůst dál, jako neroste mi ten vztah tady ten příští týden dál. Zůstává mi to prostě jenom na začátku. Nevidím tady další nový výhonky. Co vám radí oráklové karty? Nesnažte se to kontrolovat, protože to vám bude sabotážovat ty vztahy okolo vás. To je přesně ono. Jo. Budete daleko víc efektivní, když se dostanete do takový uvolněnější energie a dáte té situaci nějaký prostor. To je přesně, co tady děláte, tak jako odproštěte se od nějakého očekávání. Když se zbavíte toho očekávání, tak se taky zbavíte takového pocitu frustrace z toho, když se to nenaplní. Já vím, že to je velmi takový jako, no tak jako proč, když nemůžu nic očekávat. Já jsem neřekla nic očekávat, já jsem řekla něco, že se stane přesně takovýmhle způsobem. Jo? Jako to berte, že tady je někdo ve vašem životě, ale že potřebuje prostě svůj prostor a že od něj nemůžete očekávat příští týden, že bude něco dělat směrem k vám v podstatě. Jo. Ať je to práce, ať je to osobní vztah, jestli prostě potřebujete vyřešit situaci, jste na to sami, je to vaše možnost. Samozřejmě se můžete obrátit na někoho jiného, to by vám pomohlo, ale to rozhodnutí, že to uděláte, je na vás. Buď to budete dělat sami, nebo si najdete někoho, kdo vám pomůže, ale tato osoba, která je na vás napojená, která se mi tady ukazuje, jako, a ukazuje se mi tady, protože byste nějakým způsobem jako očekávali od ní pomoc, podporu. Odpověď. Já to tady nemám. Já, tak se tím nenechte rozhodit a pokračujte dál. Je to jenom příští týden. A osoba si prochází nějakým svým peklem, nějakou svou ztrátou a nalezením svýho ega. Jo. Tak se podíváme, co čeká štíry příští týden od 13. do 19. března. Já si tady vypnu topení, protože slunce tady to svítí, jinak to tady padá ten systém, ale slunce tu pořád je. Tak se podíváme, co čeká štíry. Tak
šeštíři, 7 mečů, umírněnost, 4 hůlky. Vy tady máte tendenci se odklonit od nějaký svý zavedený cesty. Jako si říkáte, tady něco je, ale chtěla bych to řešit nějakým netradičním způsobem. Zkusit něco novýho. Jako byste říkali, že tohle, co se vám tady nabízí, vidíte to, ale není to to, co by vás... Je tady něco funkčního, ať je to práce, nebo ať jsou to vztahy. Funguje to tady, ta voda se přelejvá, ale něco tady, jako si říkáte, hledám něco novýho. Chci něco novýho, chci něco zkusit novýho. Máte tady takovou energii, kdy se snažíte podívat na jiné možnosti ve svém životě. Je tady nějaký riziko, který zvažujete. Někdo nebo něco vám může přinést nějakou nabídku, nějaké pozvání, nějakou změnu. Já nevím, dostanete rychlej e-mail, někoho po dlouhé době potkáte, nebo se na něco prostě vzpomenete a začnete uvažovat, jestli byste to neměli tomu dát, napsat, dát možnost napsat, zkusit. Je to tady taková hodně, víte co, jako máte takový pocit, že něco nestabilního. Něco nestabilního, nemůže na toto položit jako prst a říct, tohle mě vadí, tohle jdu změnit. Něco tady je, kdy si říkáte, jsem neklidná, jo. Nějak tady nechci být, přitom jako se nic jako v podstatě nezměnilo, ale chtěla bych být někde daleko, chtěla bych být s jinýma lidma, co s tím mám dělat. Hodně se toho děje okolo vás, vy jako furt jako fungujete, jo? Vy prostě děláte to, co dělat máte, ale nejste tam. Jo? Tak nějak jako vnitřní nějaký pocit prostě stagnace takovýho, co to je, co mě chybí, co bych chtěla, jak bych to měla vyřešit. Někam chcete jít, někam chcete jet, někam se chcete posunout. Nechcete furt prostě dělat nějaké věci dokola. Když vám přináší samozřejmě nějakou stabilitu, nějaké výhody. Jo? Neměli byste jako říkat nic třeba na Facebooku, jo? Třeba tam postit, jako pustit svoji fotku a říct jako stojíte za houby, jo, nebo něco mi chybí, jo. Není na to správný čas, protože je to tady hodně nevyrovnaný. Měj to, by to vzal úplně jinak, než jste to mysleli, jo, nikomu jste tím nechtěli jako ublížit, ale je to tam a někdo se by v tom začal prostě zbytečně, nedělejte to, jo, nechte to na jiný týden, jo, nějaký, nemáte vyrovnanou energii, nechoďte prostě s tím do světa, buďte velmi opatrní, komu říkáte o tom, co byste chtěli, nebo jak se cítíte, buďte velmi opatrní, může se to nějakým způsobem přikroutit, jo, může někdo prostě v práci využít toho, že tam sice jste, ale nejste tam úplně, jo, buďte velmi opatrní, abyste na něco jakoby nezapomněli. No.
Já vás tady vidím, že hledáte cestu začít něco novýho, ale že chcete jít dopředu, že tam nechcete být, tam, kde jste, to víte určitě. Kam chcete jít, kdy chcete jít a jak to chcete udělat, na tom budete pracovat další 2 měsíce. Jo. Jako spíše to dopředu, než dozadu. Jo. Nechcete se vracet. Tady máte pocit opravdu, že jste v nějakým stabilní situaci, stabilním vztahu, který vás do nějaké míry úplně nenaplňuje. Tady na sebe máte napojenou energii, slunce kolo, 10 pentaklů. Tady je někdo, kdo prostě chce víc něčeho, čemu se mu dostávalo, když byl v minulosti. Jo? Ta jeho hlava říká, tady byl nějaký systém před 5 lety, 10 lety, 20 lety. A ten systém fungoval, protože já jsem se v tom systému cítil líp. Tehdy jsem měl šéfa a dělal jsem mu tohle. A tamhle to, a mě to nikdo nedělá, tak jako měl jsem otce a matka mu dělala tohle a tohle, ale moje žena, partnerka, milenka mi to nedělá a já bych to chtěl, aby to dělala, aby to bylo, aby to dělali moji podřízení. Někdo v takovýhle energii. Ale přitom vypadá jako, že mu jde o dobro všech. Ale je to z něj. Je to primárně, je to o něm. A furt přemýšlí, jak to udělat. Aby ta pozornost byla dána jemu víc. Nebo aby měl takový on osobní jako pocit zadosti učinění z toho, co pro všechny dělá. A nemůže toho docílit, jo? Protože vy tak jako mu něco dáte, ale nedáte, protože to vás to nějak tak jako to cítíte jinak úplně, jo? Vy cítíte, jako kdybyste dali to, co se po vás chce dát, nebo plnili úplně přesně to, co byste je po vás požadováno, že vás to nenaplňuje. A nevíte ani proč, jo? To je to zajímavé. Jaká je energie ve vašem vztahu? Já tady mám ze strany téhle osoby je tady partnerství, spolupráce, nějaký pouto. Z vaší strany je tady taková chuť, hele, chtěla bych něco jiného, chtěla bych to dělat jinak, vidím to jinak, tohle je, tady je nějaký, tohle mě nenaplňuje. Ale je to tady... Je to tady přehlíženo, jo, ze strany té osoby. Ta osoba vám říká, to je v pořádku. Tohle, co máme, to stačí. Mně to stačí. Tohle může fungovat. Podívej se, tady jsme něco dokázali, jo? Tady něco je. Když to budeme zlepšovat, co víc můžeš chtít? Jo? Můžeme být kolegové, můžeme být kamarádi, můžeme mít vztah nevztah, můžeme mít vztah s výhodama. Já to nevidím, že se tato osoba chce posunout někam dál, výš. Možná proto vy si to uvědomujete a hledáte se.
Hledáte cestu domů? Hledáte nějaký pocit, že máte nějaký potenciál, který můžete využít? Co vám radí vyšší síla? Meso pentaklu, začněte něco nového. Čtyři hůlky. Co se týká vaší kreativity, abyste překonali takový pocit vlastního snižování se nebo vlastní sebekritiky, takového vnitřního kritického dialogu. Není na to doba, nebo je už pozdě, nebo stejně by to nikam nevedlo. Nemůžu si to dovolit teďka, protože mám nějaký závazky, něco takového. Jako posuňte to co nejdál a zkuste po krůčkách začít tvořit. Jo, tvořit, no to nepůjde hned, jo, ono se to musí zkoušet. Ale víte co, když se do něčeho dává energie, tak to roste. A vy byste to měli udělat, jo? Protože tady nenacházíte naplnění. A nebudete tady nacházet naplnění. Já si myslím, že jste to měli už i minulý týden tohle. Tak se podíváme. Co vám radí oráklové? Věřte. Věřte si víc, věřte ve vaše rozhodnutí. Nenechte se přesvědčit jinýma lidma, že váš názor nehraje roli, nebo že ten názor je špatný. Jo? Udělejte něco, buďte akční. Čím víc budete akční, čím víc budete zkoušet, tím poroste vaše sebevědomí a dostanete se na novou cestu. To je přesně to, co potřebujete. I kdybyste měli začít cvičit jogu, i kdybyste měli jít na tai chi, i kdybyste měli jít na meditace, i kdybyste si měli se zapojit do nějaké skupiny na Facebooku, něco. Co by vás pomohlo naplnit nějaký pocit prostě nestability nebo prázdnosti, který teďka máte. Jo, moji milí. Tak se podíváme, co čeká Střelce příští týden. Takže Střelci, co na vás čeká od 13. března? Jaká energie na vás čeká? Jak vám bude? Čtyři poháry. Tady nějaké nenaplnění ve vašem životě. Vy tak jako uvažujete o tom, jestli to rozhodnutí zůstat sami a v klidu nebo sami. To může být jako, můžete být s někým ve vztahu, ale cítíte tam, že mezi vámi je nějaký blok, jako taková tichá funkčnost, která vám říká, že vám to zklamává v tom životě. Jo? Že tady něco je, ale necítíte se tak jako úplně naživu. Jo? Že jedete tak na 50%. Že je to taková jako
do určité míry nějaký stereotyp. Furt si říkáte, jak dlouho, jak dlouho, jak dlouho, jo. Možná, že je to z minulosti. Co bylo v minulosti. Říkáte si, přijde to, přijde další šance, přijde něco do mýho života. Vy jste velmi jako opatrný na co se týká vztahu nebo spolupráci s někým ve vašem životě, já si nemyslím, že jste to vy, s kterým máte spojení, ale nemám tam ty emoce. Mám tam velmi zvláštní dohodu, kdy vás vidím, že jste tak jako v pozoru, v opatrný, něco nevíte, něco, něčím si tam nejste jistí. Jste si jistí sebou, jako, ale nějak se nemůžete úplně jako spolehnout, co říká tenhle člověk, jo? Musíte se tak jako držet. Držíte se pozadu, snažíte se prostě fungovat, snažíte se s touhle energií co nejlíp spolupracovat, protože vás něco poutá, něco spojuje. No. Tam je ten vztah, ale je tam propojený takový to zklamání a ta opatrnost. A já vás vidím, že se plánujete, že budete muset změnit ty pravidla v tom vztahu, v té spolupráci. Jo? Že to budete vy. Že vám to čím dál tím víc je jasný, že to budete muset udělat vy. Jo, jste v takový prostě, jako jste jedna osoba na všechno, jo? V tom vašem životě mi to přijde. Takže vy jste oboje, jako máma, táta, císař, císařovna, je to tady všechno ve vás, ten příští týden. Jo, mužská, ženská energie, prostě z toho takhle jako někdy tak, oboje tady jste, jo. Můžete z toho být utáhaný, jo? Můžete z toho být dost vyčerpaný, kdy odkládáte tu změnu, kterou potřebujete udělat. Je tady určité jako opatrnost, takový nevěření něčemu, někomu, nějaký kontrole. Máte tady na sebe napojený jo, na někoho, kdo se nedočkává toho, co chce v životě, jo? Kdo furt čeká na něco a nemůže to dosáhnout, nemůže to, na to dosáhnout, jo? Může taky být v obklopen prostředím, kdy je někdo tak jako neustále útočnej, jo. Neustále prostě mění pravidla, nebo tam je nějaká konkurence, soutěžení. Něco nestabilního, co mu týhle osobě vadí se posunout dopředu, jo. Práce, kdy se všechno mění, jo. Furt má tady tíhu. Má tady tíhu jako přetížení. Přetížení, který tuhle osobu nutí k tomu, že nemá sílu být s někým, že je vedle lidí, nebo že se snaží být v té hlavě na úkor
svýho vnitřního světa. Jo? Tady není nic, tady je potlačená taková ta intuice, tady je potlačená taková ta jemnost. Tady je tak něco prostě se tak jako odmítá v tom životě. Vidět, cítit, řešit. Tady je problém, že ta osoba je zablokovaná. No. Kdyby byla frustrovaná, tak se držela na zoufale prostě toho, co zná. Co má, co zná. A tam to bylo zaklíněné úplně, jo. Tady mám něco, tohle dělám v 8, tohle dělám v 10, tohle dělám v 5 večer a nejde mi to se z toho dostat. Tak to udělá ten příští týden. Nic víc tam nemám, jo. Takže tady nevidím nějaký moc jako napojení, jo. Dobře to je, že vy děláte za dva. To je tady, že vy odkládáte nějaké řešení, jo. Že jste velmi opatrní, co řeknete, co napíšete. Tady je nějaká prostě i ta nějaká autorita nebo nějaká instituce vás tady může dost jako otravovat ten příští týden. Potřebujete hodně klidu. Co nejvíc klidu, co nejvíc prostě v 8 hodin jděte do postele, jestli vám to děti dovolejí třeba, jo. Co nejvíc odpočinku. Na váš vztah. Zase tady máte toho velekněze, esomečů, 9 hůlek. Jo, vy se snažíte prostě, ale nejde mi to tady v tom vztahu, že by to něco, jo, vy říkáte jako, hele, tohle by bylo dobrý udělat, vyřešit, sednout si nad tím. Co na to, jak to chceš udělat, jak to myslíš, jo. A dostáváte furt, jestli dostanete nějakou odpověď, tak dostanete odpověď, která vám v podstatě nic neřekne, jo. Jako někdo, jako kdyby se bránil vůbec, jako cokoliv řešit, udělat, zodpovědět, jako je tady obrana. Já. Není tady příliš dobrý jako týden na nějaký změny nebo hledání, dělání nějakých kompromisů nebo vůbec hledání nějaký práce. Jako jestli můžete, tak zpěte. Nemáte tady pentakle, jo, nemáte tady prostě tu stabilitu, nemáte tady ty finance. Tu máme 2 hůlky, 2 poháry, 3 poháry. Tady něco, tady je, že si uvědomte, že tohle, tady je nějaká energie, která mi sem leze. Co tady dělá? Nic s tím dělat nemůžete, prostě tady je. Někdo vám tady ruší tu dohodu. Tu možnost něco vyřešit. Někam se posunout. Jo? Uvědomte si prostě, že vy, vaše hodnoty. Jo, to vám prostě pomůže. To, co umíte, to, co jste dokázali, za co můžete být vděčný. Jo, protože tady je neřešení, nevyřešení, nemožnost vyřešení. Sice hezký, že oba chcete to nejlepší pro sebe, ale ta akce tady není ten příští týden. Možná. Co vám radí vyšší síla?
Věřte zázrakům. My všichni máme něco zázračného v nás. I když děláme pořád dokola ty obyčejné věci v životě, tak si pamatujte, že zázraky se okolo nás dějí. Že svět je místo, který je speciální. A radujte se už z toho, že prostě jste. Že jste, že můžete se těšit z hrnku kafe nebo čaje, že sluníčko svítí. Že můžete dělat ty věci, které děláte. Najděte v tom radost. Určitě v tom je radost. Podíváme na Kozoroha. Co vás čeká, milí Kozorozi, příští týden? Takže Kozorozi, co na vás čeká příští týden od 13. do 16. 19. března? Kdo je na vás připojená, ta energie napojená? Já vás tady vidím, že tady je nějaká spolupráce, pouto, vztah s někým. Tady jsou nějaké jako vzpomínky, možnosti, sny, že by to bylo a tady vás od toho vidím odcházet. Vy už jste to tam měli minulý týden, jo? Jako nějaký posun od někoho nebo z nějaký situace, od nějaký představy, od nějakého projektu, kdy jste si něco slibovali, ale teďka víc a víc vnitřně cítíte, že musíte se od toho odpojit. Jako kdybyste se odpojovali od toho takovou jako silou, jo? Jako kdybyste si říkali, není to pro mě dobrý čekat, půjdu dál, budu hledat dál, budu hledat nějaké jiné možnosti. Tady je ale hluboká změna ve vás. Jo? Ten poustevník je karta, kdy se něco mění velmi hluboce ve vás, co se týká, jak vy máte fungovat ve vztahu, nebo co po vás se může chtít, když jste v nějakém vztahu, kolik energie vy máte dávat do toho vztahu. Jo? A vy se tady perete, tady je nějaká ohnivá energie, nebo další Kozoroh. Jako byste se neustále dokola si říkali, jako potřebuju se oddálit, potřebuju nějaký prostor, protože tady je něco toxického. Se do toho vracet, nebo na to myslet, nebo opakovat stejné chyby, já se od toho potřebuju prostě odprostit. Není to jednoduchý pro vás to udělat. A vy se to rozhodujete to udělat tak jako, že nemyslíte na to, jak ta osoba by se mohla chovat, nebo jak ta osoba způsobuje v vašem životě nějakou iluzi, nebo jak vás ta osoba nějakým způsobem manipuluje, nebo manipulovala, takže vám to i zůstalo v tom životě, jako vidět něco, co není. Jo, jako někdo, kdo vám hodil nějakou fantazii do života. Vy furt, protože se vám ta fantazie líbí, jo, protože by to bylo přesně to, co jste chtěli, tak se vám to strašně těžko opouští. A vy si to rozhodujete odejít od toho tím, že jdete nazpět, zjistit, kdo vlastně jste vy. Kdo je váš Bůh? Se můžete ptát.
podle čeho se vlastně v životě jako řídíte, jaký jsou vaše morální hodnoty dělat tuhle práci. Když si najdete jiný, tak si z tohohle dostanete. Tak se odpoutáte od toho člověka, odejdete od toho vztahu, který nemusí být ve vašem životě fyzicky, ale ta fantazie, co vám ten člověk jako rozsypal nebo dal do toho života, tak tam furt je. Mohli jste dlouho být ve vztahu s někým, kdo byl totální sobec, který vám narušil vaše vnitřní hodnoty v sobě. Vy jste řekli, já s tebou nebudu, protože jsi totální sobec a nikdy to nebude fungovat. Jenomže, a odešli jste fyzicky, ale to, co vám prostě narušil, to opravujete až teďka, po 5, po 10 letech nebo po 2 letech, jo. A to se děje ten příští týden. A není to jednoduchý, jo, protože třeba na základě vztahu nebo čekání, že budete ve vztahu s tímhlem sobcem, máte narušený vztahy s lidma, s kterýma pracujete. A vy si říkáte, no ale já jako zjišťuji teďka, že to takhle nejde, jo. Že bych měla dělat něco jiného, že bych měla mít jiný post, že bych si měla říct ve své práci o jiný vztahy, spolupracovníky, židli o jinou. A nebo zjišťujete, že jste napojený na někoho, kdo se k vám chová stejně jako ten váš sobec, co vás v podstatě změnil, ale jiným způsobem, jo? Že tady máte někoho, kdo mi se pokouší něco nalhat. Dělám všechno, co můžu, ale říká on, říká to velmi rychle. Dělám všechno, co můžu, ale chce, aby kozorok čekal. Nevím, na co chce, abyste čekali, protože říká, Vydrž, já se změním, já se posunu, já to zařídím, ale potřebuju měsíc, dva, tři, až se něco stane, tak pak se posunu, pak odejdu. Tam je furt o něm, že se změní, jo? Ale potřebuje prostě zhodnocení té celé situace z nějakého jiného pohledu. Kouká, zvažuje, mění se. Já nechci říct, že lže, jo, ale nějakým způsobem si vymýšlí. Nezdá se mi tohle. Jako nejzdravější energie. Je to někdo, kdo udělá krůček a čeká, že někdo udělá dalších 10 kroků, jo? Nebo že dostane hnedka odměnu. Nebo jestli se mu to vyplatí, jo? Měl by nosit na tričku problém tato osoba. Tak se podíváme na energii ve vašem vztahu. Osm mečů, no, vás to nějakým způsobem blokuje. 4 pentakle. Jako ten vztah mi tady nefunguje. Jo, ten vztah mi tady nefunguje. Jak se přiblížíte směrem k této energii, jako kdybyste se musela nějakým způsobem chránit. Aniž víte, čemu se vlastně bráníte, chráníte. Jste nějakým způsobem jako ze strany té osoby jako nahlížená,
Jenom od téhle osoby, tahle osoba se na vás dívá jinak než většina lidí, jo? Takže vás dostává prostě mimo svoji energii a cítíte se tak jako nepříjemně, víně, nebo že se musíte chránit, nebo něco chránit, jo? Tohle není zdravý, jo? Se podíváme, co vám říká vyšší síla. Sedm mečů, sedm mečů. Já mám taky sedm, tři meče. Kozoroh. Ďábel. Ty vaše... Ten způsob myšlení vás vede k tomu, že tady je nějaká upoutaná prostě bolest ve vašem životě. A jako kdybyste museli, když myslet na nějakým způsobem, abyste si vytvořili pocit bolesti ve svém životě, na kterým jste zvyklí. Jako byste byli závislí, někdo závislý na kafi, někdo je závislý na pivu, vy máte tady nějaký, jako příští týden se zamyslet, jestli nejste závislí na nějaký bolesti, která je spojená s nějakým poutem v vašem životě. Kdybyste tam byli na to zvyklí. No. Ta osoba to ví, jo, ta to má oskenovaný, jo. Ta si říká, že prostě jste takový. Že to je jako ta vaše podstata. Jo? Vztahy prostě bolej. Řekněme to takhle. No, ta osoba se k vám vrací, protože ví, že tohle jako vytvoří ve vás, něco si z toho veme a vás tam nechá v té bolesti. A vy si říkáte, Hergot, jako proč to dělám? Já vím, že se mi tohle děje, tak já už jako se nad tím zamyslete. Jo? Že to nemusí tak být, že to můžete odmítnout. Každá závislost se dá léčit. Ale musíte zaprvé to pomenovat, co to je. A z druhý, když to chcete léčit, tak si musíte něco najít, čím to můžete nějakým způsobem vykompenzovat. Okamžitě, když jdete do toho, že to chcete udělat, aby jo, že tohle si chcete vzít, vypít, sníst, nebo začít o tom myslet, o něčem, co víte, že vám přinese stejné emoce v tomhle případě stresu a bolesti, tak se musíte nějakým způsobem rozptýlit. Myslet na něco jiného. Něčem se zabavit. Něco začít dělat. Takhle se prostě můžete posunout od téhle závislosti. I od stresu. Stačilo by z takový malý kručky, že jo, ráno prostě vstanete, zase nějaký pitomec rozvrtá silnici, jste zablokovaný ve frontě, tak se nerozčilovat vědomě. Tím se zbavíte stresu. Nezačnete myslet, jo, ne, frustrovaně, negativně a bolavě. Začnete po malých prostě kručkách. Řekněte si, a to využiju proto, abych to čekání ve frontě, abych poslouchala meditaci, což já dělám. Tak se podíváme na tu radu. Ale buďte s tím opatrní, jo? Jak už zůstanete, až můžete řídit. Hele, tady.
Najděte si klíč k pozitivní změně ve vašem životu. Ať je to něco, co má nějaká radost. Jo. Máte se začít usmívat. Ať se cítíte, i když prožíváte něco těžkého. To vám pomůže, abyste našli ve svém životě víc radosti. Takže vodnáři, co čeká vás příští týden? Takže vodnáři, jak vám bude příští týden? Takže vodnáři, dva pentakle, tři hůlky, svět. Jako vodnáři, vy tady máte nějaký dilema. Jo? Vy říkáte, já vím, že tam, kde jsem, se nedočkám toho, co bych chtěla, aby se stalo v mém životě. Jsem prostě v nějakém prostředí, kdy furt čekám, že něco se změní, někdo se změní, nebo něco přijde pro mě v mém životě. Čekám, až se budu moci prostě posunout dopředu, jo? Až budu moci nastoupit na tu loď, až budu moci nastoupit k někomu, kdo mě odveze a nebudu se muset vracet do toho místa, kde se nacházím. Jako odcházíte emocionálně pryč od toho partnera, od té práce. Ale jako kdybyste... A staráte se o sebe, jo? Říkáte, dělám všechno možný proto, aby mi bylo dobře v tom životě, aby mi bylo líp, jo? Jenomže ono to nebude fungovat, pokud zůstanete v tom prostředí, kde víte, že nechcete bejt. Nechci být v té práci, nechci být v tom vztahu. Udělala jsem prostě úplně všechno, ale furt to nejde. Takže už jako víte, že se nezmění ty lidi, ten partner. A přesto tam furt jste. Vidíte to před sebou? Tu šanci na ten nový začátek? Ale je tady nějaký ale ve vás. Je to na vás, jo. Ta cesta tady je. Ta nová práce tady je. Ta možnost se posunout dál v tom životě od někoho, kdo se nechce změnit, tady taky je. Jo. Dobře, on říká, že se chce změnit, ale nemění se. Jak dlouho tam budete ještě? Jako... čekat. Takže ten příští týden, jako kdyby se zesilovala ta neviditelná síla a říkala vám, konči to, odejde z té práce, stejně se to tu nebaví. Podívej se dál, jako kdyby chtěli, abyste se podívali daleko, daleko od toho místa, kde jste, šli daleko, šli hledat tu práci dál. A už se nevraceli. Nevraceli se do toho vztahu. Začali někde něco úplně novýho. Vidím vás to dělat? Ne. Vidím vás čím dál tím víc odcházet. To vidím. Ale nevidím vás chrapnout prostě po té šanci začít něco novýho.
Tady je na vás někdo připojený, tohle je hezky a energie, kdo vám pořád něco slibuje, kdo vám pořád něco nabízí, kdo pořád jako říká, ano, já tě mám rád, v podstatě to mám rád, já se jednou změním, já jsem na své vlastní cestě, ale jde směrem od vás, jdeš k vám, jo. Tady je nějaké čekání. Závislost na nějakým čekáním, že se něco změní, že se od něčeho odpoutá, že se někam v životě dostane, že se někam v životě posune, ale to všechno, co umí, je nějakým způsobem, to není jako správně pochopeno, nebo tady není dostatek síly udělat, změnit, odpoutat se, jo, ta něco, co je nižšího, má ho ovládá víc než ta moudrost. Životní. Proto čeká. Někdo by říkal, když něco změním v životě, tak by to mohlo dopadnout ještě jako hůř. Jo. Tak bych mohl ještě dopadnout hůř, než teďka jsem, tak radši prostě tu zůstanu. A budu čekat, až opravdu dostanu ten signál jednou. Se posunou dál. Já nevím, já mám takový pocit, že někdo nebo něco ho drží. Že se nemůže posunout. Odejít. A začít se hledat. A ten máš vztah. Síla. Eso poháru, tři pentakle. Vás je síla, vodnáři, abyste se jako probudili v tomhle vztahu. Abyste našli tu sílu se posunout k tomu začátku. V vás ta síla je. Tato osoba furt začíná jakoby furt začínala, ale nikam se nemůže dostat, jo. Tady je vy, on a něco mezi vámi, nějaký blok, nějaká stěna. Ať je to osoba, nebo ať je to energie, nebo ta osoba, to není zdravý. Něco tady blokuje to spojení ten příští týden vaše, jo. Máte furt tendenci dávat. Co vám radí vyšší síla? Deset mečů. Sedm hůlek. Jak byste měli ukončit to dávání ve svém životě do tohohle vztahu. A na druhou stranu byste se neměli bát si projít tím zklamáním, který nastane, kterýho se obáváte. Nezvláštně.
Kdyby pro vás to zklamání z toho nenaplnění bylo daleko zklamání z toho nedostatku, bylo víc problematický než ukončení toho vztahu, jo? Oni se potřebovali akceptovat, že něco tu není, něco tu nebude, jo? Něco se nestane. Což je těžký, což je strašně těžký, ale na druhou stranu to ve vás vybuduje úžasnou sílu, rezistenc do života, disciplínu. Jo. Co vám radí vyšší síla? Držte otevřený jako mind svoji duši. Nikdy jako vaše spřízněná duše je možná velmi jiná, než jste si představovali. Potřebujete se otevřít těm možnostem, že když si projdete tím ukončením a když si projdete akceptováním toho, že věci prostě, že se nedočkáte, tak se vám potom otevře něco před vámi, kdy budete překvapený, kdo by mohl být vaší spřízněnou duší. Podíváme na ryby. Takže moje milé rybičky, co čeká vás příští týden? Takže ryby, co na vás čeká příští týden od 13. do 19. března? Blázen, poustevník, tři pentakle. Konec. Já vás tady vidím, že se rozhodujete, že uděláte něco netradičního pro vás, že se nějakým způsobem jako vrhnete do něčeho nového na základě toho, že to prostě potřebujete. Že si potřebujete najít svoji cestu a zkusit něco jiného. Tady je nějaký vztah, tady je nějaký pouto, v kterým jste a nejste. Jo. Vy se snažíte domluvit, vy chápete, proč se věci nemohou stát a proč někdo chce jít tamhle, chce tohle a tohle. Vy se snažíte prostě udržet nějakou spolupráci, nějakou pouto. I když se tam cítíte, že jste sami, a že proč jste se změnili? Můžete být s lidmi, kteří jsou furt stejný, kteří prostě se nemění, odmítají, jsou stejný 10 let, dělají 10 let od pondělí do pátku stejnou práci a je to pro ně v pohodě. Tak jako, ale vy cítíte, že už tam jste, ale nejste, protože jste na cestě někam jinam. Hledáte prostě něco nového, jiného, jiné věci vás zajímají v životě. Jiné věci, které mají spojení jakoby s takovou převtělením. Jako všechno vzniklo z ničeho. To mi sem jde.
Ale když necháme ten mysticismus, jako byste si říkali, já potřebuji něco jiného, ale ještě tady musím zůstat v tomhle vztahu, v téhle práci, ještě potřebuji dodělat tuhle dohodu, která mi dá možnost se posunout a být volná. Vy si uvědomujete, že vaše sny, vaše představy se hodně mění, že se posouváte někam jinam. To, co jste si přáli, aby se stalo v prosinci, tak teďka už chcete, aby se stalo něco jiného. Jo? Jako víc je ten sen má spojený, je hodně spojený s novým začátkem ve vašem životě. Takže když jste byli v prosinci v nějakém vztahu, nevztahu, jako říkáte si, já chci vztah, který je vztah, ne nevztah, ale který je vztah ze vším všude, kdy se můžu opřít a otevřít se tomu druhému, ale chci se cítit i v tom vztahu volná. Jako volná v tom slova smyslu, volná, že můžu ukázat, jaká jsem. Ten druhej to veme a nebude na mě házet nějaký společenský, rodinný, já nevím jaký, prostě očekávání. Velmi široce řečeno, jako byste začali plavat k své svobodě. Ale chcete vztah, podle mě. Já nevím, jestli si to přiznáváte. Ale trošku v duši prostě si přejete se zamilovat. Být milována, milovat. Ale mít tam tu volnost, jo? Ne, abyste jako běhala v noci po barech, ale abyste mohla být prostě sama sebou. Možná i v noci v těch barech, ale to nemyslím to takhle, aby tam byli jiní. Abyste mohla být tím, čím opravdu jste, kým opravdu jste. Jo. Se všema prostě chybama, jako každý máme. Protože tady někdo, kdo je na vás napojený, tak má bolest. Tady prostě něco se děje, stalo v této osobě. Je to bolavý. Ona říká, že na té bolesti pracuje, že chce nový začátek, ale tu bolest si bere sebou do toho začátku. Jo? Uvažuje s bolestí. Může uvažovat, ta bolest může vytvářet všechno možné. Ta bolest prostě může vytvářet nestabilitu, nevíru, strach. Rozumě ta bolest zavírá ty emoce. A ten člověk to tady říká, jo? Že má nestabilní emoce, že má nějaký emocionální problémy, že má nějakou tíhu v životě. Jako moc, jo? Mě to tady jde najednou, prostě, že to přetýká bez prostě upozornění, najednou tady začíná toho být moc tlačí, moc mluví, chce moc všechno rychle, chce najednou prostě chce ze vším pomoct. Je to tady nevyrovnaný, protože je to bolavý, zatím vším je ta bolest, jo? Ta bolest vytváří strach a stres. Někdo tady není připravený na ten nový začátek, když ho strašně moc chce, tak by nejdřív měl jako pracovat na té bolesti. Ale může vás požádat o pomoc, jo, ale je to spíš
přijde jako, že ta osoba vás žádá, pojďme začít a pak mě se nějakým způsobem prostě vyléčím, jo. A mně to spíš připadá jako ten nový začátek, aby se přikryla ta bolest, aby se rozptýlila ta bolest, aby se zapomnělo na tu bolest. To nebude fungovat, ale... energii ve vztahu. Tady máte sebevědomí, nezávislost. A jako tahle osoba říká, no ale to jako nefunguje takhle, jo. Jako takováhle nezávislost. Tam je něco s tou nezávislostí, s tím pocitem svobody, soběstačnosti. Jo, ta osoba to neříká, ale cítí to tak, jo. Skovává to, ale je to tíha, to je ta tíha. Ta osoba to totiž nemá, tu nezávislost, ta osoba totiž nemá to sebevědomí. Jo. Ta osoba jako nemá ani moc snů. Jo. Takže vy se nedozvíte jako odpověď ten příští týden, jako odezvu, protože ta osoba vás nepoznává v podstatě, jo. Nebo neví, co má odpovědět, jo. Nebo si je nejistá. Jediné, co je takový, to je, že má toho moc. Moc práce, moc povinností, moc tíhy. Chce začít, ale co vám radí vyšší síla? Císařovnu tu máte, no. Ta císařovna má v podstatě všechno. Jo, ta je velmi fertile, velmi má obrovské množství v sobě, aby se mohlo vzniknout něco novýho. Využijte toho a začněte hledat nové možnosti, nové příležitosti. Pokuste se prostě o nové poznatky. I kdybyste měli domů jako jinou cestou, nebo i kdybyste jako měli udělat nějaký malý změny prostě v tom denním režimu, jen tak zkuste něco novýho. Z těch nových poznatků se může narodit pro vás ještě větší síla. Ještě větší nezávislost, nebo se naučte, jak máte prostě fungovat dál v tom pocitu, že chcete být nezávislá, ale ve vztahu. To by vám pomohlo. Já jsem nějaká ukecaná dneska. Že chodím celý týden spát 8 hodin večer. Najděte radost v životě, to tady před vámi měl vodnáři. A najděte si víru, najděte si nějakou modlitbu, najděte si nějakou afirmaci, která vám posílí to vaše srdce. Skrz tu vaši modlitbu bude vaše přání vyslyšeno. Ta vyšší síla, to, co je okolo nás, vám pošle nějakou odpověď. Takže, moji milí, to je to, co pro vás mám. Děkuju za pozornost. Doufám, že vám to pomohlo, že vás to potěšilo, že vás to naladilo. Děkuju všem za všechnu energii, kterou mi posíláte, za vaše komentáře, e-maily. A uvidíme se brzy. Tak se opatrujte a jestli chcete soukromý výklad, tak dole pod videem, kromě toho, že tam najdete časovou stopu pro jednotlivý znamení, tam taky najdete veškerý spojení na mě, jaký výklady dělám,
Podrobnosti máte na webu jahodovitarot.cz. Vyberte si výklad, buď tam máte objednávku, nebo mi pošlete e-mail, jaký výklad chcete. Jestli chcete výklad tváří tvář, tak mi tam dejte nějaké časové možnosti vaše. Jestli chcete video výklad, tak mi napište otázky vaše, znamení, datum narození, i fotky by mi pomohly a já vám ráda odepíšu. Tak jo, mějte se krásně, ať je vám dobře. Uvidíme se brzy, na shledanou.